Pythagore, zdravím. Jsem tvůj fanoušek. Přinesl jsem ti medu, to, co jsi chtěl, a svingu. Mě těší, děkuji vám, děkuji. Co tady dělá Ares? Já nejsem žádný Ares. Já si tě pamatuju jako Ares. Ares už je jméno, které nepoužívám. Proč nepoužíváš jméno Ares? Ty jsi Ares. Nelíbilo se mi. A vy mu pomáháte? Ano, jsou mý otroci. Víte vy vůbec, kdo to je? Co? Víte vy vůbec, kdo to je? No, Pythagoras. Tohle není žádný Pythagoras. Tohle je Poseidon. Jeden z těch dvou. Já jsem Pythagoras. Je to jeden z těch dvou bohů. Otravný. Já jsem Pythagoras. Raz. Jo? Mám takový rem, že tu magii chceš zachránit jenom kvůli tomu, abys mohla vládnout. Cože, magie se tu jenom škodí. Ne? Bohu. Magie neškodí, magie je super. Nech ji tady. Vidíte, je to Pythagoras. Co to je? Co? To je Poseidon. Teda Poseidon. Vidíte, je to Poseidon, chtěl říct. Matla. Už zase jsme naletěli. Nech magii. Můžeš se pobít taky? Tak se to rozmyslete. Jdeme se být. Jo. Bez mě se domů nedostanete. My jsme stejně z téhle doby, nám je to jedno. Ale vy ne. A co jako my? Vy držíte spolu všichni, takže bez mě nemůžete. Jdeme. Musíte mi pomáhat. Jste moji prostě. Jdeme pomoct.